Takže toto je lavinový blikač. Je to asi nejjednodušší blikač, co znám. Funguje tak, že se přes odpor nabíjí elektrolytický kondenzátor. Až se kondenzátor nabije na dostatečně vysoké napětí, tak dojde k lavinovému průrazu tohoto transistoru, který je v sérii zapojený s LED diodou. LED dioda se rozsvítí, čímž se kondenzátor vybije a cyklus se může opakovat.